Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dungeon Siege. Doufám, že si videjku užijete, počilujete a enjoy. Válečník, ledová moucha. Já už nevím, jaký damage dávají ty mouchy. Ceny? Ne, nebyl mnou, ono je to v full screenu a na piču se to... Když přepínám monitor, tak to padne na pozadí, takže... Scéna neblbne, ale prostě to jinak nejde, jelikož to nebere hru jako takovou, bere to monitor celý. No když katuju záznam, tak to přeskočí. Ten luk vyžere akorát. Akorát to baštíži tady ty. Tom. Čau Damiene. Mě odešla grafika nebo co? No. Stará klasika, nostalgie. Zhruba po roce jsem se k tomu zase vrátil, že bych to posunul kousek dál. Třetí kapitola z osmi. Tak. Není na to si zablbnout ze starou klasikou. Ale ten ledový smeták mi útočí na něco, co je slabý a blízko. Už není, tak. A moucha chcípat jež. Tak. Rozbit. Dobrý, rozbito. Chtěl bych, aby to šlo trošku postupně. Mouchy nevadí, ti velcí už jo. A trpaslíku, co jsi to zase dotáhl? Tuto muchu. Ano, hry dost střídám, protože mám chuť hrát i něco jiného a Diablo 2 jsem neodepsal. Akorát jsem neměl chuť na Diablo vůbec teďka. Přehrál jsem se ho. Některé mouchy vypadají jak ježek. O, je možný. Navíc jsem potřeboval pod streamem mít zase nějaké nové dohrané hry, takže jsem dotočil ty resty, co mi chyběly, typu Fear 1 DLC obě. No a... Teďka zase zuřivě posunu Dungeon Siege 1, který je už víc než rok rozehrané a taky už by si zasloužilo dokončit. Navíc, upřímně řečeno, sestříhal jsem prakticky všechno, co jsem měl natočený. Takže
potřebuji mít něco stříhat, nějaký materiál, ať mám co vydávat na YouTube. Protože za poslední měsíc, co jsem zase měl chuť stříhat, jsem se stříhal nějakých 230 videí. Čili aktuálně neměl jsem ani co stříhat, no. Ale zdrhej ty vole. Trpaslík stojí chlastá a nechává se ojebávat ledovým mužíkem. Potřeba bych fakt šlo míň. A to nemám ani damage. Jo, to jsou ještě lukostřelci ledoví. A to je ještě lepší. Tak pojďte. Protože zase tahle ta hlavní. Nikdo nemá. Oh shit. Here we go again. Nikdo nemá ani fleka. Tak, ledový luk zabere kolik? 3. Vyřešeno. Tak. Call of Duty schvaluješ? Já chci zkusit Call of Duty World at War do budoucna. Časem asi všechny díly, jak se k ním postupně dostanu. Mám tam aktuálně jedničku z United Offensive a s dvojkou dohrané. Akorát jsem to ještě nevydal. A mám to nachystané Medal of Honor. Dva díly na odehrání. Takže do budoucna budou i CODčka, i medálie. A hlavně se chci podívat i na medály a CODčka, co byly na PS2 a podobně. Byť je otázka, jestli přes emulátor nebo si seženu konzoli k propojení. Level, nice. Těch much tu je dost. Tak jo, tuto sundat. No, tady v té skyni bych měl najít už toho čaroděje. Někde. Asi ke konci. Kdybych to chtěl rozjet mimo solo hraní, klidně napsat. A myslíš Call of War, COD, nebo co rozjet v koupu? Teďka myslíš? Jo tak, no já ho hlavně nemám ještě ani, takže až bude v akci, tak samozřejmě do sbírky to doberu a potom může být klidně v koupu, pokud je ta kampaň. Samozřejmě kampaně v koupu jsou větší zábava.
častěji. Jo, tak tam je to pěkně nařachaný. Tady dvě mušky, jenom ledové. Pavuk. Ten ti zůstali? Jo, zůstali. Fajn. A těch much je taky požehnaně. No, strašně malé damage na zbraních. Tak, kterou muchu tuto? Ty od dva jsou perky, takže to nejbliž ke klasice jako COD2. Nějaký nový info o Diablo 4? Ano, mám. Dostal jsem nabídku dělat testovacího hráče, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě je tam embargo, že nesmí se to vysílat, nesmí se to natočit a vydat, tak jsem to odmítl, jinak jsem měl nabídnutý přímý přístup do beta verze. Posílali mi to začátkem září, ale odmítl jsem to. Nemám prostor jim dělat testovací ovečku. Prostě, asi tak. Ale vzhledem k tomu, že už obeslali i více lidí, kteří mají nějaké Diabla na svém účtě. Vím o dalších dvou, kteří to teda dostali. Jo, on vyvolává tady ty velké svině. Aha, no tak. Ledový mágu, ty končíš. Tak, rukostřelci zmizte. Takže jako předpokládám, že v brzké době by se Diablo 4 mělo objevit. Když už se to řeší v rámci beta testování. Já říkám, blbý, že to prostě jako chápu, že nechcou, aby se to dostalo ven, co je obsahem. No, že skrz to se to nemůže vlastně vysílat. Ani natočit a vydát, ale že na to já nemám prostor. To je jenom zahrát off stream. To zase nezničil. Ojojoj. Tak nic, to už vylezlo všechno. Velký ledový špatný. Pojďte pěkně pomalinku, postupně, to je venča. A už můžeme i toho pavouka. Tak, poles. No.
Já bych to pročistil i tady. Takže tam nejspíš něco bude a už se sem nebudu chtít vracet. Ah, shit. Tady to budu muset sundat. Tak, to zahnutá hůla. Ano, tu nic není. Tak, to je bída. Já, že tu něco bude. Ale je to prd. Zahnutá hůlu. Malej ledovej luk, tak jo, no šup. A pokud si počkáš dalších 6 měsíců, hlavně ať to stojí za to. První videjka tě moc nepřesvědčili, ale ty poslední zase překvapili. Nějaký byl strašný průser, že ty poslední vyšly. Proto oni vlastně teďka tím, že někdo jim to... Někdo z těch, co to dostali, tak jak já nabídnutý, to prostě natočila vydal. Což byl docela průser. No a tím pádem oni teďka... Když to posílali dalším, tak jim tam hodili, že je to přímo vázaný link s tím jejich Battle.netem. No, takže teď si to ošéfili asi trochu jinak, že kdyby to někdo vydal, tak je v prdeli. A... Bylo by to horší, no. Tak, jeden zůstal, super. Takže to je hajzl, co mi jde po lukostřelci, pízdo jedna. Jako pěkný, našlapaný. A luk vypadá dobře. Čekaj, co vyhodíme? Tak jo. 33 až 51. To by mělo být i pro ně lepší. Jeden k boji na dálku, jeden ke střelným zbraním, no. Jako 22.38 na 33.51. Jo, to je pěkný navýšení. 33.51, jo, to je to samý, co tenhle. No. Bych mohl nacpat víceméně tomuhle 15.27. Tak tento Dexterity 13, Dexterity, tenhle jo má. Jo, ty nemůžeš ani jeden z nich, aha. No, tak jo, no. Ne. To není ono. Tak, tak. Tomu to potom nasadím, ať má nějakou tu lepší obranu. Tak jo, poberte, co můžete, a jdem. On je fajn, že to mají ty vedlejší statistiky. Tak, jdem se proplácat.
další části. Si to hlídaj, to je jasné, jestli to bylo o fiku nebo ne, nevíš, ale Necro gameplay vypadal hodně dobře. Klony, všechny ty gameplaye nevypadají špatně. Je to posun, že? Celkově. A, počkat, to má, co to má? 1,67, aha, mu se zvedá luk, no budiš. Tohle blbý. Dva nula, fajn, hlavně to řeš teďka míličkem, trpaslíku. Tak, to můžu zkusit. 1,27, kolik to bude dávat. O, oh, děkuju moc za follow. Díky, díky. Jedna 28, jako ten zap zas tak moc nezvedá ten level, ale ten look, jo. S tím lookem se to celkem pozvedalo. Jo. Pakuj dozadu. Tak. Strategie hrávám Battle for Middle Earth 2 Rise of the Witch King. Nějaký Middle Earth tam mám nachystaný na později. I když to nebude úplně strategie, ale spíš to bude něco na styl RPGčka, si myslím. Ale zkoušel jsem Age of Empires 2. A zatím jsem se prokousal na to, že zjišťuju, co všechno tam je a není. Takže easy armáda proti mně a tak nějak se bavím tím, že těžím a luk. Nějaký bordel vyhodit a dát tam ten malý luk. Třeba takhle. A dej sem ohnutý luk. Vlastně to bude dobře prodávat, je to modré. Tak, mucha je jenom ledová mínus. A, už jde, pojď. Je ledový prvý, to je... Ulora Strange, Gjorn Strange, super. Gjorn 11 mílí weapon, super. Tak, tady tu mouchu. Tak je to parádička, když to jde hezky postupně a neoxiduje mi tu úplně všechno. Typu spousta ledových prvítů, ale takhle. Skřipnu pavouka. Došel ledovej. No jistě, že jde po nejslabším článku lučišnice. Ten sameták, jeden z kusů ledu. Ne, vedle. Tak, rozpráskli ho všude. Super. Age of Empires 2 je klasika, ale fakt old school. Battle for Middle Earth je strategie dělaná podle Pánu prstenů. Stavění hrdinové.
Jo. Zas mana. To co nevyužiju. Tak zkusíme ty zapy. Trošku jim to tam nadspat tím zapem. 1.05. Mrknoletku samozřejmě můžu, to není problém. Žeriach's Trading Post. Jdou dobře. Tak, zkusíme teda jich lukostřelbu všech. Na ty pavuky je to jedno. Ty jsou celkem málo odolní. Jehelníček z toho pavouka. No, už tak nechcete rozbit. To jde rozbít a když se to rozbije, tak z toho nevyletí ty ledové mouchy, jo. No nějak se jim do toho rozbíjení nechtělo. 2.38, 1.20. A tahle je skoro mrtvá. 90. 52. Výhoda, že tady to heblo je relativně slabé na damage. A dá se to na něm pěkně do XP, tak jo, mílí. A jdeme sundat toho ledového mága. No jistě, že stihl vyvolat. A samozřejmě, že to zazleze po lukostřelkyni. Tak jo. Toto. Oh shit. Tak tohle to je špatně. A kustama. Tak, kolik jich tu je? Dva. A ne dva. Tři tam byli. Tak všichni napít. Tohle to sundat. Luky zap. A teď škliny rozprskne pavuka. Tak a na dálku. Grafika přijde co nejdřív. Já nečekám na žádnou grafiku. To si jako udělal srandu. O. Taky prskanec za nic nepadlo. Super.
Tak jo, obří ledová díra. Aha. A že tu těch děr je, no. Jdeš zabít pár bálů, tak užívej. 3-0-2. A řeš to na míli. Když se pouští do lukostřelky, tak je to blbý. Tak jo, dochlastáme. On je problém, že z tohohle něco vyleze, anebo z toho nalevo. Takže tady z těchto? Ne. O. Oh. Tak to je fajn. Dobré. Tady už je nějaká lepka něčeho většího. No samozřejmě. 3 lukostřelci. O. Oh. 4 lukostřelci a mílík. 2 mílíci. Dobrý, takže odchod. Snad mám dost lektvarů, ne. Pomalý, ale jistě dochází, jak ty holce, tak tomu trpaslíkovi. Jakmile dojdu někam do města, tak budu muset doplnit. Nakoupit lektvary ve velkém, no. Jako oni sem tam padnou, ale pevný oblek, to je fajn. Ten paslík zase kape. Tak, do koho to sypou zas? Tak ten pevný oblek byl sebrán. Strange 20, jo, to prostě... Je to pěkný, ale na nikoho to zatím nenarvu. To je... Zatím špaténka. Tak, poslední 2 lukostřelci, to by šlo. A jistě, já už porcuje pajzla.
Tak tohoto. Rodoviští, ne, neřeším. Tak, pojďte, pomalinku, postupně potvory pavoučí. Tohle je přesně ta fáze, kdy je to v prdeli, protože jsou tam plus 3. Potřebuju, abych tam bylo míň. Dámy a pánové, tady videjko aktuálně zapíchnu, doufám, že jste si ho užili, počilovali a naviděnou u dalšího videa.